Takže já vás vítám u dalšího partu a nebudem se vůbec bez jakýchkoliv okolků vracet historii ke nějakému rezumé z minulých partů a jdeme dál. Nahoře mě určitě něco čeká, něco, co já nechci. A ještě bych tak jako na úvod vysvětlil, proč ty party jsou jakoby každý trošku jinak delší. Jde o to, že jsem druhý part tady ty hry měl kolem 26 minut a došlo k tomu, že po nějakých snad 8 hodinách nahrávání na YouTube se mi ukázalo, že video je dokončený, že nahrávání je dokončeno, proběhají úpravy, takže jsem si jako pískal, paráda, je to skvělý. Video je nahraný, musím si dát jídlo, potom ještě vymyslím nějaký popisky, nějaký ten popisek videa úderný. A co čert nechtěl, přijdu ke kompu a najednou mi to ukáže prohlížet, že video se nepodařilo nahrát nebo co, že došlo k chybě, takže je to veselé. Takže chci vyzkoušet různé délky videí, abych zjistil, teda jak dlouhý video, nebo spíš jak velikostně, bude úplně optimální na to nahrávání, protože ten můj upload není zrovna světoborný. Ale myslím si, že těch 26 minut bylo moc a mám pocit, že když budu nahrávat kolem 21 nebo 20 minut, tak to bude optimální. Tak tolik na úvod a jdeme nahoru. Jdeme se nechat zastřelit od nějakého šaška ve stínu. Co si mám vzít, toto nebo toto? Já bych si vzal spíš toto. Že tam to je úzký, tam na mě čeká něco zlého. Co je? Jo. Tak tohle bylo docela fajný vstup, ale teď bych potřeboval lékárničku. A vsadím se, že až se pro ní rozběhnu, tak tady se respawne nějaký šašek. Takže nezbývá mi nic jiného, než to risknout, takže jdeme na to. Hop. Tudududududu. Doufám, že jste rozpoznali melodii z Mária. Tady proběhne save. Jo, je to. Pamatovák je dobrý, pořád je dobrý. Jo, teď když se budu vracet, tak zase na schodech budou ti šašci. Pojďte, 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 nebo pod schodama. Jestli si to dobře pamatuju, tak to tak bude. Wow. Já jsem získal nějaký bomby, nebo co to bylo, granáty? Ale nevím, k čemu je teďka využiju. Tady to místo úplně vybízí k tomu, abych odsát něco likvidoval. No řiti! Jinak jsem se lekl. A jednak jsem přemýšlel úplně nad něčím. A jo, já jsem Jarin. Pic! Jo, dobře, tohle je přesně ono, o čem jsem se zmiňoval při psaní mýho souhrnného článku na tuhle hru. Tenhle voják, i když na něj jde střílet, tak ho prostě nezabiju. Nezabiju ho, protože asi prošel nějakým výcvikem na Sibiři ohledně odolnosti proti kulkám, takže jeho mysl je natolik navýší, že prostě jeho tělo vstřebává kulky. Jo. Že já na něj můžu tady z téhle strany šít jak idiot a vůbec nic se mu nestane. A ne, opravdu tady není neprůstřelný sklo, opravdu střelím přímo do něj. Takže tady se musí použít ty granáty asi nějak, ale jak, počkat, 4, 3, 2, 5, 6, nic, nic, nic. Já se podívám do nastavení, klávesy. Je mi to nějaký podezřelý reload, weapon, fire, jump, action. Just as I expected, one good shot, Oho! and the rest is history. Tak to jsem trošku lama, protože to byly... Dobře, no, vidíš.
Teď jsem nikoho vyprovokoval. Já nemám tolik života na rozdávání. Já chci lékárničku, mami. buď silný, chlapče, buď silný. Rozstřelím ti nohu, pic, pic, pic. Krvácí ti noha. Ale je to přesně, jak jsem si myslel. Že tady budou dole čekat na mě, šašci. Šašci. Šašek jsem já, když se před nima furt schovávám. Jeden padl. Další bude následovat. Takže já tam teďka vlastně můžu jít tudma, protože je to zneškodněné. Ale tamhle... Jo, opět neprůstřelný voják. Já vím, že tam je. Ale tam je taky už i lékárnička. Všecko? Rychle, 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 rychle. Já nic nevidím, ale žer, žer, žer. Odkud to jde? Tamhle. Tak, teď by bodlo, aby se mi to opět uložilo. Byl bych opravdu šťastný. To vlíkání způsobuje... Tady v té tmě někdo bude, ne? Zase zalezlej. Ne, není tady nikdo, nikdo tady není. Není tady nikdo. Wow. Mizící těla. Tady je to ještě v pohodě, ale... Ale až půjdu na ty výtahy, tady no. Tak tam už to veselý nebude. Já si mu tu druhou pistol dala přece jenom účinnější. I'm walking into a kind of storage with an elevator in it. Be careful. They will surely be waiting for you upstairs. Buď opatrná, čekaj stejně na tebe nahoře. Holka, holka, ty to nemáš lehký. Ale že bych se sem vracel na tu, k té lékárničce možná. Ale tam určitě na tom poschodíku bude někde. Prvně musím vymlátit spodní patro, jenomže paní na mě rozstřelují ze zhora, takže já budu muset to postupně likvidovat. Jenomže koukám, že tato zbraň nemá nějakou moc velkou účinnost na dálku. Ale na blízku je smrtící, to je dobře. To je dobré vědět. Já do něj vyšiju celý zásobník a on bude tancovat prostě. Prostě bude tancovat, to je prostě idiocie tyhle hry. Já do něj můžu šít jak chcu, nic se mu nestane. Ale on mě jenom štrejchne a už mám polovinu života v pr. No a ještě se schovávej ty jarino. Super, takže on vyběhne někde jinde. Já nechci umřít. Jo, to jsem přesně čekal, že tady někde bude špek. Odkud to šlo? Tamhle ze zhora. A samozřejmě já ho nemůžu sejmout. Protože ta hra to prostě nedovolí, takže já musím jít blíž, on mě sejme, já umřu, rozčílím se, zničím si klávesnici, půjdu se projít po pokoji a vrátím se k tomu znova. Proč? To nevím. Prostě takhle bude tancovat, jo? Takhle lidi může vymlátit, kolik zásobníků budu chtít, protože já jsem přece v krytu. Já jsem v krytu a to je špatně. Ta hra nechce, abych já byl v krytu a abych mohl být nějak účinnej, co se týče střelba a krytí. Já prostě musím jít na prostranství a takhle do něj šít. Ale ten výtah mě znepokojuje. Já se musím vrátit zpátky a nažrat se trošku lékárničky. Hej, tak to bude veselý ještě. To bude ještě hodně veselý. Tenhle part bych chtěl mít o něco... Odkud to bylo?
Tenhle part bych chtěl mít o něco delší. Zkusit tak nějakých 15-20 minut, než ten předtím, ten měl jen 10 minut, ale nevím, jak dlouho jsem kecal ten úvodní proslov. Tady jsem slyšel nějaký zaskučení, zařvaní. Já si nemůžu dovolit. 45 života. Ty jo, vzal jsem tu lékárničku. Jo, vzal. Tak to bude veselé, to bude hodně veselé, když se nemůžu ani skrývat. To bude tady někde nade mnou. On bude někde nade mnou. A blbý je, že já prostě nemůžu mít schovávací styl, protože ta hra to nedovolí. To mi připomíná normálně poslední kolo v Mafii. Úplně podobný prostě. Nemůžu takhle zlikvidovat, ale musím se prostě... Jú, náboje. Ty jsou mi teď platný jak mrtvýmu zimník, ale budíš. A s tím zimníkem to brzy bude platit, že? Na tuhle misi si vzpomínám moc dobře, tady jsem hodně nervačil, protože když už jsem tu tady vymlátil ty patra, tak jsem naskočil do výtahu a najednou se tam objevili někde z ničeho nic další. Já to vezmu tady, tu dma asi. Když půjdu takhle, tak na mě zastřelí oba dva. Takže já musím jít tudy. A zlikviduju tam toho nahoře. Kde je? Kde je? Že by měl aspoň nějakou inteligenci. Lékárnička, lékárnička! Nic. Dobře, takže. Náboje, super, no. Takže lékárnička bude 100% někde nahoře a já tady umřu. Já tady umřu. A tou smrtí já asi ten to tady půlnu. Hej. No je tohle to normální? Která hra tohle nabízí? Žádná. Fakt jenom maximálně mafie v posledním kole. Mám na mušce vojáka a můžu do něj šít, jak budu chtít. Prostě. Takhle můžu si vymlátit celý zásobník. A i když mu mířím na hlavu, nic se neděje. Musím se totiž přiblížit. A jakmile se přiblížím, tak mě sejme jeho nohsled, který je naproti v patře. Takže já si jdu nechat zabít. Ho, stále žijem. Jako naše naděje. Teď si nejsem jistý, kam on zmizel. Díky, Foreste, utíkej. Tamhle je ten hajzl. Takže ještě tamhle. A to je všechno, ne? Když se pletu. Neslyším, ne, neslyším svištění kulek za zády. Já bych mohl naskočit na ten výtah, ale když naskočím na ten výtah, tak se zase určitě někde respawnou nebo prostě znovu objeví. To šlo odsaď. Tohle je prostě ne, ne... Ano, to je přesný důkaz idiocie téhle hry. A já na tohle mám nervy, já se jdu obalit pořádnou čokoládou. A u dalšího partu budeme pokračovat tady v tom mezipatře. A budeme se krásně soustředit na ty vojáky, co na mě budou střílet ze zhora a já na ně nedostřelím, i když je trefím. A budeme si zase zpívat a hrát a chytneme se za ruce, budeme běhat po louce, jak tahle hra je úplně geniální. Takže já se loučím a u nevím kolikátýho partu příště zase na viděnou.